čátka, děťátka moje, rychle ke mně, sotva rychle popadám. Běžím celou cestu, jen abych vám sdělil radostnou novinu. Před chvílí jsme přivítali posla z mesenského pilosu. A teď se podržte, naši chrabří bojovníci, naši statní junáci, kteří nezapřou krech svých otců, jejíž otcové... Radní nech, rodokmeny, na pokoji, nebo se do večera nic nedozvíme. Naši statní junáci, které pamatují ještě takovéhle, u pilosu slavně zvítězili, jako příval zavelili Spartany a na 500 nepřátelských válků zali. Sláva! No a... Jaké pak no a? Naši vojáci slavně zvítězili. 500 nepřátelských vojáků za... To už slyšeli, raději pověz. Jsou naši všichni v pořádku? Nestalo se jim nic. Co můj hejvali des? A žijeli ticho! Nic podrobnějšího nevím. Nějaká drobná zranění, jako vždy určitě budou. Někomu chybí hlava, někomu ruka. Však už to znáte. Posel přibyl z pilosu celý uchvácený. Pot zněl proudem. Na posledním schodu se zastavil a vykřikl. Slavně jsme zvítězili, jako příval zavalili Spartany a na 500 nepřátelských vojáků záli. A potom, jako hrdina, pal k zemi. Naprosto opilý. Cestou sbíral síly po hospodách a za ním šel vítězný pokřik našich. To ti toho posel mnoho neřekl. Nevadí, zbytek si hravě domyslím a zapíšu do kroniky. Louka spalená sluncem do žluta, vzduch tetelící se nad hlínou, udusanou koňskými kopyty. Prach srající na spocené tváře bojovníků. Mezi nimi jsou v prvních řadách naši tu Julian Andrio, Myrtilen Hybalides a Fébin Tuky a všichni ostatní. Můj v prvních řadách, jo? Tolik Romů není snad ani v celých Aténách, aby dostali Tukera do první řady. Kdy tě znáš? Také Lukiana tam v duchu vidím. Nečervenej, slzy ztráto, všichni víme, že spolu něco máte. A za ním dej Hybalides, ach tak kráčí nepřátelskou zemí. Ohání se mečem a zanechává za sebou strach, zmatek! A nemanželské děti, kdypak se nám udatný rek vrátí domů? Ty je znáš! Hlubá otázka, Mertro, když jejich posel došel tak zvědovaný, můžeš si hravě domyslet, jak budou vypadat ostatní. Ty je znáš! Víš přece, jak bouřlivě zapíjí hořkov porážek, na tož vítězství. Ty znáš. Bohové nebyli doma, jinak si jejich vítězství nedokážu vysvětlit. Ty znáš. Ale ženy, nesuďte tak přísně, vyhráli přece. Před chvílí došli cestou na trh z Dácie. Cestou slyšeli vítězný pokřik. Nevěděli, co si o tom mají myslet, ale já jsem přesvědčený, že to byli naši. Budou tu snad každým dnem, každou chvílí, snad každou hodinou, možná i do večerního slunce. Pro pána, každou chvíli říkáš. Já tady klábosím a dřepím nad přeslicí. Umouněná a neupravená. Můj muž se vrátí každou chvíli. Musím rychle domů. Pročistnout si vlasy a vzít novou sukni. Tuhle mám dočista zmazanou. Co by tomu můj Julian řekl, kdyby mě takhle viděl? Mám si vzít růžovou nebo bílou? Ježíš, tak si neber žádnou. Musí ho stejně zajímat, co máš pod ní. Ale je Julián, není takový divoch jako ty ostatní. Vždyť je to pan učitel. Mrtovo, učitel, neučitel, já jsem četla, že ti intelektuálové tu jsou ještě horší, jako ten můj dědek. Když přijde domů, meč, štít, přebece, všechno bumba, sletí do kouta. A on doma kohouta, chápete to? Krestí brním, až se na mě hrne. Často nestačí mu odložit ani hrnec smakem. Posedíme spolu na zápraží před domem. Budu šít. Slunce se schová za hory a Julián mi bude šeptat, proč se čtverec nad přeponou rovná součtu čtverců nad oběma odvěsnami. Mě to nezajímá, ale tak ráda ho poslouchám. Díky bohům, že mi vracejí muže zpátky. Jak já se těším na svého Juliána. Thank you.
aby tady byli. Kdyby nelezli do hospodu, už mohli být mezi námi. Sláva hrdinům! Naše zlatí hoši, když se dostanou ke žbádům, nevědí sakra, kde mají přijít domů. Sedím si, že ten můj darebák se zrovna teď snaží dosáhnout na to největší poprosí, které je v té hospodě při ruce. Zatímco my se chvějeme jako větve ve větru očekávání jejich hrubých dlaní. Jako větve? Větrolomy, to je živost. Já bych Heidlera nejraději... Moje řeč, ale nejdříve si musí splnit své manželské povinnosti. Nejdříve sem poddám a pak si ho podám. Jak si to dovolujete mluvit o svých mužích takhle neúctivě? Vaši muži v dalekých krajinách nasazují své... To bych raději, kdyby zůstal doma a nasazoval tady něco jiného. Kdyby mi kupříklad... Zadrž, Fébe, jsou tady děti. To je křiku pro pár hodin, však se manželu dočkáme. No a pak si uděláme hostinku na oslavu vítězství. Vyšetřím trochu peněz z městské pokladny a nakoupí se do brůdky. Sudy vína, zvěřina, skopové, kuřátka. Je, jak já už se těším, stoly se budou prohýbat. Škoda, že je těch vítězství po skvěru. Tak děti, kde vás mám? Přivítáme tatínky a strýčky, jak se sluší a patří. Přivítáme písni, kterou vaše maminky a babičky zpívaly, když se vojáci vraceli z vítězných válek. Kéž bych tátové byly doma, děti se chudáci nemuseli učit okolo pitomé říkanky radní. Nerouhej se, Fébe, tvé řeči černou přijdou zatraceně draho. Tak děti, umíte ještě tu písničku? Athéna, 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 zařená k vítězství. Athéna, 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 zařená neštěstí. No, je vidět, že už jsme dlouho nevyhráli. Musíte cvičit a cvičit. Na louky natrhejte luční vítí a naházejte na cestu. Z chvoje postavte slavobránu a zapalte ohně. Ať celá Atika vidí kouř, který přivítá naše vojáky. Jaká už se těším, bude paštička, kuřátko. Když mi krásná holčina rozestýhla postýlku a se mnou si začíná, řeknu počkej andílku, chvíli počkej, než tě samou láskou sním. Já se nejdřív napaštím. Až mě Zeus vypoví z mojich hajdy a z mých luk neodejdu hladový, ať si počká, je tomu chvíli počká a s tím poslej nebeští, než se radí na bašti. Jako solné sloupy a vetněte si do vlasů květy. Paže namažte vonými mastmi a úsměvy, hlavně úsměvy. To je ta nejhezčí odměna pro vojáka vracejícího se z vítězné války. Pochopte, že to nemají lehké. Pořád slyšíme, že to nemají lehké, ti naši slavní bojovníci. A my to máme lehké. Nemáme! Už do sláva! Maminko, kde je
přichystáno několik řádek, kterými bych chtěl přivítat své vojáky. Já jsem mi to jen založil. Takhle zachází se svými hrdiny, to daleko nedotáhne. Hej Balide, ty nemravo, ty budeš k ničemu, ty lajáku, ty opilče, ty zvilíku, ty nenamou! Ty snad nevíš, kdy máš přijít z války domů? Slyšeli jste, kamarádi? Jakoby nežný Vánek z dálky přinesl pozdrav domova. Myrtilo, moje milovaná, nežná vílo mého života. Je tam zůstat, se pokocháme pohledem na hrdiny. Děti, pomozte panu učiteli, vidíte, že je nemocný. Proboha! Julian, nikdy nebyl. Kromě Archimedova zákona neměl s takový randy nikdy nic společného. Juliane, jak jsi mi to mohl udělat? No, nepitvoř se, Tukine, na tebe taky dojde. Buďte pozdraveni, bohové na nebesích. Díky vám, že jste drželi ochranou ruku nad starým dobrým Tukidem a že se konečně dostal domovu. Ke své milované Fébe. Zlaté Fébe, po které snil dnem i nocím. Díky vám, mocný na nebesích. No tak mocní na nebesí zase nejsou, viď? Aby tě uchránili před pohlavky, které dostaneš. Jestli okamžitě nevstaneš a nepřestaneš ze sebe dělat šaška. 12 jich bylo proti mně. Urka s mečem mi klesala únavou a všude nepřítel. Tady to, Damiane, nevypadá lépe. Moji milí vojáci, celá země se zachvěla štěstím, když se doslechla o vašem vítězství. Pocit hrdosti zaplavil... Ucíka, teď mluvíme my. Jo, přesně, své řidičky vykládají u paštiček a kuřátek. Já se nikde tohláte, oháňte se mečem. Čpány z víny máte pořád při ruce a poplácáváte cizozemky po zacích a na nás!
na nás si sakra ani nevzpomenete. O všechno se musím starat sama. Podpírám stavení, aby mi nespadlo na hlavu. Trhám olivy, okopávám stromy, vyvážím hnoj na pole, vinice jsou zanedbaná žrůza. Děti na tom nejsou o mnoho lépe. A ty? Co děláš ty? Ani své dítě nepoznáš. Já, že nepoznám své dítě? Ho, to bych se na to podíval. Dcerko moje, kde pak jsi? Pojď k tatínkovi. Pokud si nespomínáš, máme spolu syna. Máš pravdu, ta moje skleróza. Jak jsem mohl zapomenout? Synka máme, má hlavičku, dvě ručičky, dvě nožičky. A mezi nimi zvonečka, po tatínkovi. Tak vidíš, že si ho pamatuju. Hej, Polide, ta ženská, co se o ní mluvil, měla zadeček tvarovaný. Tak? A nebo tak? To je hrozný rozdíl. V rámci odborných výzkumů... Buď slychá! To jsou vaše starosti. Opravdu jsme spěchali domů. Spěchali! Tak vidíte, všude nás je děde víno vodou, tak jsme si řekli, doma je doma. Stojíte proti nám jako mračno. Andrio, můj luční kvítku, ani nepřivítáš svého muže. Představovala jsem si naše setkání úplně jinak. Jinak to snad není možné. Nelze jít stejným krokem z hodiny matematiky a z války. O, smažme to lidské žití. Stačí neblahá chvíle a zvrtne šťastného. Ať tato nepříjemná událost zmizí v nepaměti, jak malba mokrou houbou setřená. No, to je celý Julian, všichni chlastaj a on upipovanými doušky. Jak jsem se na tebe těšil. Dej ty ruce pryč, zamažeš mi sukni. Díky bohu, že jsme dorazili. Sám nevážím mnoho, ale toho vína, co? Stalo se něco? Dobře, že ty šluky ne, jsou na nás ose navroušené. Prýž, jdeme dlouho. Tak zlé to snad zase není. Přece jim nevyčítáte tu trochu toho vína. Celou dobu si povídali jenom o vás. Nemračte se. Všichni máme radost ze shledání. Tak to smažme jménem svého úřadu. A z moci své pečetě, jo, tady, z moci své pečetě vám všem přikazuji, padněte si do náručí. Raz, dva, tři! Andrio! Kde pak? Takové podstejí se modem. Ty můj chudáčku, všude máš jízvy, tady šrám a jakou bouli na hlavě, který mne si tady tak zřídil. Bylo to těžké v boji. Jak se jen žena dovede představit? Teď každý se, z nich ty to dosvědčí. Teď se omyjeme, najíme a hup jsme spolu do postýlky. Ale ty kozle, stará zvláku nejstarší věd, ale první by peřinu nepopával. Zítra je taky den a pozítří taky. No a za týden tě budu muset zamatat v končovským úporu, protože jo, no já vím. Pojďte se raději umýt, jak protože jen kanálem. Moji milí vojáci, až se pomazlíte, umyjete, tak můžeme uspořádat hostinku na oslavu vítězství. Budeme jíst, pít, zpívat a tančit. Obec všechno platí! Jsem tak ráda, že jsou zase doma. Však jsme se něco načekali. A načekáte? To dobře ptáš. Válka skončila a my budeme žít spořádaný život. Hej, byli jsi z války rozdivočený, ale za pár dnů budu držet zkrátka. Ráno vstanu, muži připravím snídaně, srovnám usvědky a připravím třídy. Pak půjde do práce, odpoledne si poběžíme vstříc. Už nás nic nerozdělí. To čemu se podá tak hloupě směješ? Nejvyšší čas, aby se zhoženil, že jo? Včera ti dala pěkně do pořádku. Chodím spát s Mečem a ženit se nebudu. Jemír, můžeš se oženit. Meč povězíš na hřebíka, škýdáš vždycku na hraní. Nebudu se ženit, dokud se bude bojovat. Něco mi našeptává, že ten chlap ví. Co my bychom vědět neměli. Řekni, co víš. Nic nevím. Nechte mě, já se zdřímnu. Trochu se natáhnu. Au! Nechte mě, žádné násilí, ještě vysím, začínejte. Tak to ze sebe vysi. Nic jsem neviděl, nic jsem neslyšel, nic neřeknu. Nechte mě, nebo to řeknu radnímu. Holky, podržte mě, já mu jednu platím. Já řeknu vám to všechno, pusť mě Febe. Ale nikomu ani muk. Jinak se mnou bude zle. Nesmím to nikomu prozradit. Za týden máme být v plné zbroji na seřadišti v Polemi. Mně se tam nechce, ale nedá se nic dělat. Hoky, slyšeli jste to? Nikdo z chlapů se o tom nezmínil. Chtěli nám nakecat, že je pravdě mír. Zase budu sama. Mně se raz nezerou ten můj tuky. Nepochopil se, že mi jenom zamaže postel. Jen ať v noci na mě sáhne, ruce mu zpřeráží. Já věděl, že to špatně dopadne. Damiane, máš další průšvih. Budu se dívat na zaprášenou cestu a čekat. Schovám klíč a schovám tvoje srdce.
jak to dopadne. Může mezi námi zůstanou několik dnů, pomilují nás a zase otáhnout do boje. Sami jste si ale mohli domyslet, že válka dnešním dnem vážně nekončí. Bude nová válka, příště prohrajeme my a nic se nenecháme líbit a kolotoč pojede dál. Zatácená válka, jen hlupák mohl spolehat na její konec. Slyšeli jste vojáky, jak si prospěvovali? To když někde rozpoutáme, lítou seč, lítou seč, lítou seč, lítou seč. Co jim schází? Vyblízkají si brnění a máte je vidět. Budeme sami, dokud muži udrží v ruce meč. A rodinný život? Ano, ale až s bezubými dětky. Jestli tohle vůbec všechno přežijou. A vy tady stojíte, oči do země a nic proti tomu neděláte. Budete sami. Zasloužíte si snad něco jiného? Co proti tomu můžeme dělat, Lizistrátu? Já jsem doufala, že aspoň na pár týdnů budu mít to kida pro sebe. Boje ustanou. Nenapadlo mě, že už za týden začne všechno moc nová. To by si to Lizistrátu mluví. Svobodná nemá žádný povinnost. Přesně, jenom se vodíš s Lukinem za ruce. Proč jsme byli dané, na tom už neřeknu. A co je na tom jiného? Jsem svobodná, ale čekáme to též se vás. Lukin se mne vezme. Máme se rádi. Pár dnů v oběti, ale jedno dnes se bere svůj meč a mám ho vidět. Zůstanou mi děti a každý den v jednom kole na všechno sama. Děkuji pěkně, ale o takový život vážně nestojím. Ze stárnu, na čele plno vrásek a vy víte moc dobře, jak to chodí, když se muž své ženy nabaží. Podržte mě, ta Lizistráta je třeštědlo, ne tak zhurta molička. Vím totiž, jak si udržet muže doma. Já z té holky snad omdlím. Takže bys věděla, jak zabránit těm mužům v odchodu? Tvinko, ven s tím, jsme na tvé nápady zvědavá. Já ani ne, to bude chytrost. Podívejte se kolem sebe. Země je válkou usoužená, stejně jako my. Peníze z pokladny na válku ubývají, ale pořád jich je tam tolik, abychom do jejího vyprázdnění měli ještě pětkrát víc vrásek, co máme dnes. Muži nemají rozum, musíme ho mít my. Půjde-li to takhle dál, nebude dlouho trvat a celé Řecko se zhroutí. To se podívejme. Chceš nám namluvit, že celé Řecko padne, když ho nebudeme podpírat? Čím, prosím tě, čím? Rukama nebo sacími zadky? Nech jí domluvit. Poslední měsíc jsem málo spala a přemýšlela o celé věci. Měla jsem nápad, ale nevěděla, jak dál. Mluvila jsem s parťankami a s ženami z podůří a všechny mají válek dost. Záleží jenom na vás. Budete-li souhlasit i vy, všem mužům by vstaly vlasy na hlavě. A nejenom vlasy. Slyšte, nejenom vlasy budou stávat. Začíná se mi to Lizistrátu líbit. Mluv, Lizistráto, umírám netrpělivostí. Sami na sebe. Příliš tomu nerozumím, jinak by to nešlo. Nešlo. A nestačilo by omezit? Nestačilo. Těžká volba, když není zlatá střední cesta. Mám doma ležet nehybně vedle muže a tvářit se jako poušť, když je ve mně povodeň.
Nevím, co dělat, sestrato. Tvrdíš, že jedině tak si prosadíme své. Budiš, jsem pro. Urve mi srdce, až uvidím Heyblada, když se vedle mě marně namá. Když budou své právo vymáhat násilím. To kytně bez ledu náručá, co můžu dělat já, slabá žena. To je pravda, Lizy Stráto. Chyťte se toho, co bude při roce. Chyťte se stolu, chyťte se dveří. Hoďte po muži, čbánem, talířem. Zkrátka braňte se. A když se sakra neubráním? Ubráníš. Ta, co se neubrání, ať zůstane ležet a ani se nepohne. V žádném případě nevíde muže vstříc. Když nám to nebude vhodné, jaká pak rozkoš z násilí? Nechci dnes večer naší domácnosti. Ještě jednou se vás ptám, souhlasíte s mým návrhem? Právě slíbili. Přineste něco, nač bychom mohli přísahat. Přísahu na tohle? Co, dek vína? Ne, radí meč? Svíčky přineste. Ale Lizy Stráto, nezesměšníme se, odpřísáhneme, odmítneme s muži spát, jo? Ale oni si vezmou z radu stříbro a zde tam se otáhnou za radovánkami do světa. Za peníze dostanou, co jsme mi odepřeli. A ten štíp půjdou proti nám. Spousta lidí má z války dobrý obchod. Některé přemluvíme a křiklony přetáhneme po hlavě. Stříbro v hradní pokladnici si ohlídáme sami, protože dnes večer hrad obsadíme. Podívejte se na tu Lizestrátu, no kdo by to do ní řekl. Vždycky to bývala taková zobrůvka. Pamatuji se, jak nám chodívala a ve dveřích se zlevě přešlapovala. A to bylo. Dobrý večer, matinka mě posílá pro mlech. Člověk by řekl, že do pěti neumí počítat a ona bude hrady obsazovat a lidi mlátit po hlavě.
Ty jsi, Lizistrato. Hledám tě po celém městě a ty sedíš tady. Vy jsme dnes přišli, ani si o mě nejevil zájem. A já bláhovím, přestávce mezi útoky, trhám lístky květin. Mám mě ráda, nemám mě ráda, mám mě ráda. Ale mám tě ráda, Luky. Co to vidím? Ty jsi uflakaná. Počkej, utřu ti slzy, pak se navím. Pověz. Kdo ti ublížil? Ale... Já ho rozsekám. Ale nikdo mi neublížil. Jenom jsem přemýšlela o naší lásce a o nás dvou. Co je na nás dvou tak špatného? Přidu se ke mně, chci tě konečně po tolika měsících obejmout. Odvracíš se? Nerozumím tomu. Zapomněla jsi snad na naše kouzelné večery, které jsme spolu prožili uprostřed vonící trávy? Pojď, Lizistrato. Půjdeme spolu za město a tam pod hvězdami. Tolik jsem ti toho chtěl říct. Celý ten čas, co jsem byl pryč, jsem si rovnal v hlavě. Jak ti to povím? Pojď, Lizistrato, vezmu tě kolem pasu, políbím tě a budeme sami, dočista sami. Jen hvězdy nad námi, tráva pod námi, já dostanu geniální nápad, co můžou dva mladí lidé v tu dobu spolu sami dělat. Pojď, Lizistrato, chci být s tebou sám a zapomenout na všechny své starosti. A tebe nezajímá, co jsem včera ujednala s ženami? A máš starosti? Jaké pak starosti? Jak mě co nejrychleji dostat do trávy? Jste všichni stejní. Ty jsi stejná jako všechny ženské. Chceš poučovat a myslíš si, že jsi jediná? No to se teda povedlo. Neprokazuješ mi žádnou milost, když mě zveš do trávy. Nápadníků můžu mít, kolik budu chtít. Až se budu vdávat, vezmu si muže, který se mnou zůstane doma a nepůjde z války do války. O to ti. Chceš mít doma muže nebo babu? Poskakovat kolem tebe od rána do večera. Držet se tě za sukně. Dvakrát za dopoledne ti snést modré z nebe. To by se ti líbilo. Já s tebou nemusím být. Vždyť se na sebe podívej. Nejsi jediná. Všimni si, jak se na mne třeba někdy kouká Dimétia. Ta je pěkná. Ty její oči. No a tělo jedna. Jen pokračuj, nemravo. Co pak se ti na ní ještě líbí? Ta coura, co se válí s kdekým? Oho, podívejme se na panáčka, jak se vybarvil. Ještě štěstí, že včas. Jdeš takovou hysterku do domu, to radši budu posedávat po hospodách. Já bláhový tě chtěl obletovat. Květinku na pomazlení najdu vždycky. Styď se! Ty jeden už tě nechci nikdy vidět! Já tebe taky ne!
Honem, kde jste byl? Všichni ke mně! Katastrofa! Představte si, co se mi dnes večer doma přihodilo. Nech mě mluvit, já jsem nejstarší. Přijdu domů, dám se do pořádku, abych na Féra udělal dojem. Ale představte si, odstrčila mě po naskání trochu a jenom se přikrčila, když druhou nalechla za ušima. U nás to samé. Postel se mi dostal, ale potom hanba mluvit, takhle ležela. Jako vždy se mi v rámci milostné předehry recitoval citlivé verše. Ale nedopadly na úrodnou půdu. Řecko se řítí do záhuby. Prosil se mi, vyhrožoval, zapřísahal, všechno marné. A ty řeči, prý se mi nebude spát, dokud nepověsíme na hřebík. To jsou nápady, smluvili se. Lukiane, jak se dopadlo ze ztráty? A nemluv mi o ní, nechci. Aby se to tady rychle, to už jste jako manželé. Na řeza týma bylo by to, však jsem to hned zkusil. Hrozné, jak se jsem si těšil, tak strávím dnešní večer. Nic není tak horké, jak se upeče. Uvidíte, že zítra přijdou sami. Sláva hrdinům! Bušicha! Nech mě namluvit. Sláva hrdinům, kteří se doma ani neškrtnou. Vím, že všechno vím. Odkud pak to ví? Hádej ty svou slaně milovníku. Špehuješ a ti nám do nosu. Ulákáte kolem jako nelsi. Milujte, nemilujte. Milujte, nemilujte. Usnout není možné. A ještě mi se to bude dávat do nosu, to se ti povedlo. Hej balide. Už do smrti se nedáš a takovou pěknou ženu doma máš. Ženské vědí všechno. I to, že se pár dnů odejdeme. Odkud pak se to rozvěděli? To bych také rád věděl. Dejte mi napít. Určitě vás bude zajímat, kde máte přilbice, štíty a meče. Doma nejsou. Nedělej tajnosti. Jste meč, aby člověk každý slovo tál. No tak dobrá. Vyspával jsem svůj soudek vína. Pořádně mě rušil. Tak se poslouchal. Nejdříve ženské, pak Lukiana se si ztrátou. Nevine. Amatére, nemáš citlivý přístup k takové věci, jako je ženská. To bylo pořád. Pojď do trávy, tráva voní, hvězdy a tráva, choval jsi se jako bíložravec. Proč si nejde za mnou rompadu poradit? Právě teď ženské obsadili hrad, vyhnali stráže a svými zadky zasedli trulici se střívem a jsou odhodlené, nevydá nemálko ani halíř. Proč si to neřekl dřív? Můžeš mi v tom zabránit? To jsem je snad nikdo, jestli ženské náhodou neobsadili hrad. Co to do nich vělo? Nestačí se divit, člověk si myslí, jak od rodiny život pěkně klape a žena mu běhá po ulici s mečem. Místo milování je na programu dobývání hradu. Kdo by to řekl do té ližistráty, že k takovým nepředloženostem dokáže přemluvit ženské? Všechna čest, vymyslela to dobře. A co to povídáš, tomu nevěřím. Do takových věcí by se ližistráta nezapletla. To by se zdivil. Zapletla to pořád. A není možné. Vždyť jí znám. Já tu holku, promiň, kráne, já jich zašlápnu a šepotkám. Udělala ze mě štvance. Všechno je zůru nohama. Hej, balidé si, prosím, služby nevidí na špičku nosu. A ty si tady klipteš. No prosím, na zítřek se nespoléhej, na pozítří neodkládej, neboť zameškalý stolu už nenaplní. Ani člověk odkládalec, za to píle množí dílo. Ale člověk nedodělka bude cítit být usnouzí. Čteš to pěkné blbosti? To je klasik. Nepíše tam náhodou klasik, co se má mužský pocit, když mu žena odmítá svou nejzákladnější manželskou povinnost? Já bych navrhoval, abychom je dostali z hradu. To je hlavička. Ale jak chytráku? Jen žádné šarvá. Bráno budou sílit a po dobré se do nic nedostaneme. Vypálíme! Přece se s ním. Přece my nebudeme tenhle. Psychologicky, přátelé, psychologicky. Ať je rovnánost, to je nápad! Kdo je pro? Výborně. Ale koho do hradu pošlem? Dobrovolník, ať zůstane stát. Představte si toho nešťastníka. Kdyby všechno prasklo a on padl jen s tím do rukou. Nechtěl bych být v jeho kůži. Ať jde Damianos. Porozřelné já. Podívejte si, jakou já mám mizernou postavu. No ne, vždyť já se nemůžu přelknout do ženských šatů. Vždyť by mě hnedka schodil z hrdeb. Jsi svobodný a pořád tvrdíš, jak máš rád humor. Kdo je pro, aby se Damianos převlékl do ženských šatů? Vnikl do hradu. Vetřel se ženám do přízně. Psychologicky rozleptal ženy a v nestřeženém okamžiku otevřel brány hradu. Kdo je proti? Damian, návrh se zamítá.
Všichni se rozhodli pro tebe a ty tam půjdeš. A proč tam nejdeš ty? Všechno je to vymysl tvého mláčka a já za vaši rodinu nebudu nic vylizovat. Že ti znepříjemním život. No tak dobře. Ty si nepomně. Po dobrém splním každé přání. Ale sám tam nepůjdu. A kdy se mnou jde já? Což je proč já, ty blázníš? A proč zrovna já? Navrhuji, aby šel se mnou Julián, protože jeho odborné znalosti se na těchto pohnutých dobách mohou velice hodit. Souhlasíte? Zdíte se, to jste kamarádi, proč nejde hejbalides? Pozítří by byl celý hrad v jiném stavu. Kde se ženeme ženské šaty? Co řekneme ženským? Manželka nepozná. Šaty nikde si ženete. Pokud budete šikovný, tak vás si to nikdo nepozná. A něco už řeknete. Děkujeme za báječné rady. Hlavu z hůru, chlapci, celé Řecko se na vás dívá. Ten hejbalides s tou hlavě opravdu nemá v pořádku. Děkuji ti, kamaráde, že jsi mě navrhl pro tak čestný úkol. Léta nemám jiné přání, než pobíhat po nosích v ženských šatech. Já děkuji tobě, nikdy ti to nezapomenu. Jak vypadáš? Náhodou, abys věděl. Na mě mi Bůžskej zabral spíš než na tebe. Raději mi pomoct zabrnout tyhle ty nesmysly vzadu. Ženy nás ušlapou a my dostaneme medaily za statečnost in memoriam. Je snad moje věna, že jsme tady. Konec řečí, jdeme. Nedělej tak dlouhé kroky, jemně, jemně. Nebo poznaj, co jsme zač a je s námi konec. Já mám chuť se na všechno vysvíč a používej vybranějších výrazů. A nemluv hlubokým hlasem. Tolik ženských pohromadě. Určitě se budu stydět. Ještě se tam oženíš. To není smíchu. Až já se ožením, vezmu si ženu, za kterou se muži budou otáčet a ženy pukat závistí. Dívko, zdát si je, každá lilie, i tobě vadne závistí. Slunce v poledne zlostí pobledne a co dál, to se nezjistí. Dívko, znát si je ten, kdo vypije z tvých očí kroušek nektaru. Dospíš bílých rán, že zníci bery a ty ctiteli
vyvážit, můžeš dvůr i krán. Jíko záci je, jí kde nežije, lepší partie než jsem já. A co prosítej, pán, je přijítej, jak se sluší a jak se má. To jsem já, co jsem ti říkal, jemně a ne tak hlubokým hlasem. To jsem já, a já, to jsme my. Kdo já, kdo my, heslo znáte? Už jsou tak daleko, že mají heslo, slyšíš, slyšet heslo? Slyším, nejsem hluchý, chce slyšet heslo. Tak jí ho řekni, a je to? Mám se ho snad vycusat z prstu. Poslyš, mně se to nelíbí, já jdu domů a sem pošlu někoho jinýho. Stůj, nebo střelím. Jsme v Tomáš Pouši, řekni něco. Stačí, než nás ta blázivá ženská utratí. Kdo je tady intelektuál? Kdo měl ve škole příznamky? Teď to mám za tebou sákat já, jo? Protože to nemám se sestřičky moje, ty dva prstíky samozřejmě a něco se půjdeme, kusátka naše. Něco chytřejšího neumí. Moc, začít ty. Pořád jen kecáš a kritizuješ, aby tam si neschopný člověk. Řekni to ještě jednou, kde je tady neschopný člověk? Tak dozvím se konečně, kdo tam je, nebo se přeptám, jak se zachází s Lukem a bude zle. Na družku s mojí by si vystřelilo. Pomoz to mojí ženou, pomoz to mi s mojí přítelky. Promu, to jsou ženy, rychle k ním jedna ty zlomdala. Opatrně posunová. Přines na vodu, vodu nevěru. Rozumě, ty na prsou, a teď jsi studený obklad. Ne, na prsou ne, to je moje. Šaty. Znám zdejší ženy, ale vy nejste z našeho kraje. Bydlíme nedaleko odtud, v kopcí za městem, prostřed lesů a kamenů. A medvědů. Nastavení vedle sebe, v jednom z nich bydlí moje přítelkyně. Barnabys, to jsem patrně já. A v druhém stavení já se svým mužem. Jsi Barnabys? Když to tak tvrdí. No a jak jste se sem dostali, Patrikine? Dvě stavení vedle sebe, v jednom z nich já se svým mužem, v jednom z nich ona se svým mužem. Jak jsme se dozvěděli o vašem činu, byli jsme přesvědčeni, že naše místo je zde, po vašem boku. A tak jsme spěchali a spěchali, až jsme přispěchali. Řekli jsme si, že se nás nesmí dotknout žádný muž, dokud nebude celé zemi mír. Jak ušlechtila, podívejte, jak jim chutná. No, považujte se nás dotknout. To jsme řekli rozhodně svým mužům, to jsme však řekli neměli. Naši muži jsou dvě hrubá, zanedbaná, neotesená, skrze primitivní hyny. Bylo zle. Já uprchla z domu včas a stačila svého chlípného muže zamknout, než se dveřmi prokousal. Ale to byla nebožečka. Byla svým mužem čtyřikrát znásilněna. Šestkrát. Uboha. Šestkrát po sobě. Pětkrát nebo šestkrát po sobě. Tehry kosti. Ten bíhá. K naši půničně černovala. Tak mě zbyl. A já utekla. Spěhala po lecích. Živala se hodinky. Dělala jsem se s ním zvířeckou potravu. Až jsem ve svým porostu našla kamarádku. A s ní po nesmětných útrebách našla se straškám. A se můj písní. No a jak to bylo s tím zásilněním? Já ti to nikdy ještě nevedu. Chuděko malá. Nech tu ženu na pokoji, Barnabio, nebo budeš mít co dělat se mnou. Ty nic neudělala. Sílu máš, že by se s třem chlapům bránila. Neznáš jejího muže? Jakou ten má sílu? Ten když tě popadne svýma prackama, teď ti ani dýchat nemůžeš. Ani dýchat nemůžeš. Jsem dlouho nebyla na výletě. Jak daleko je váš kraj? Takový jsou muži v dáci. Pláče z dáci je, každá Julie, jí k tobě padne závislí. Kaktus úbada, drní opada a dívky v ocích zesílí. Pláče z dáci je, tvůj zrak opije, mý srdce Thank you.
ruce jejího muže. Je silný, pocit je štíhlý, jak ten miluje. Počkat, je to tvůj muž nebo můj muž? Jak to víš jedna? To tenkrát mému muži udělal podlitiny tady, tady a tady a on pak přišel domů a tvrdil, že to byl nebe. Ty mi můžeš něco vykládat, ty? Nehajte se, z těchto žen si vezměte přítom. Velice ráda, ale víme, kde se tuhlají jejich muži. Dva dny jsme v hradu a neslyším nic jiného než nářky, jaký má těžký úděl. Nikdo vás po lesích nehonil. Nevytrpěli jste pro naši společnou věc ani setinu toho, co Patrikine a Barnabas. Musím se vzkazem k ženám podhůřím. Buď opatrná, Lizistráto. Neboj se, vrátím se co nejdříve. Chovíte se u nás jako doma. Poprsí máte pěkná. Poprsím, Kolin, teda, chci říct, pomalím se. Víš, že ty taky nemáš patná. No škoda, že tu není Lizistráta, Patrikina a Barnabas by taky měli přísat při svíčkách stejně jako my. V jejich případě je to snad zbytečné. K přísaze nepotřebujeme Lizistrátu. Kde jsou svíčky? Naš přísad, že na dosmrti nebudeme mít nic mužskými. Bez čeho, vyď, Patriko. Tak co tomu říkáš? Zatím dobrý, že? Jo, ujde to. Ale nekoukej jim tak hladově za výstřihy. A drž si ruce u těla. Ještě jednou sáhneš na moji ženu a udělám z tebe druhou odmocninu. Podívejme se, na družku spoj by si žárlil. Nevím jak tobě, ale mně se tady začíná líbit. Jídla a pití, co hodlo ráčí. A jak se u nás starají. Jakou, maminky? Pořád mám strach, že mě žena pozná. Můžeme začít stejné, ale není od tebe rozumné chodit takhle po večerech sama. Muži vědí, že si proti ním poštvala ženy. Pokud by tě chytli, pořádně to slízli. Když už jsi tady, tak chceš se napít čaje. Naši jsou hospodě, tak se nevrátí. Pozval bych na čaj každého po cestu. Ráda si sednu. Cestou jsem uklouzla a otevřu tvojí košník. Ukaž, podívám se. Trochu oteklý, ale nic vážného. Lukine, proč jsi všechno tak zamotalo? Já jsem nic nezamotal. Proč ty se nepleteš do věcí, po kterých ti nic není? Nechtěla jsem, abys mi odešel. Jsem snad radostí bez sebe, že musím jít. Udělali ze mne vojáka. A když kývnou, musím jít. Nikdy jsi neudělal nic pro to, abys mohl zůstat doma. Mám křičet, psát pozdek, tobě nepomohl. Nebudeme se hát. Ztratili jsme už 2 dny zásluhou tvých pošedilých nápadů, co jsme si mohli užít.
Mám tě ráda, Luky. Odehnala jsi. A dnes mluvíš jinak. Nechovali jsme se k sobě pěkně. Mrzí mě to, proto jsem za tebou přišla. Tiše poslouchej. Pak všem prosmít a budou se na mě ukazovat. To je ta, co chtěla udělat revoluci. Jak všechno skončí? Jako voják a řádný občan státu, tu radím, aby si se ženami opustila. Vše si rychle urovná, za sebe musím říct, že ta tvoje svoura má něco do sebe a mezi náma dvěma nikam neutíkej. Vrať se do hradu a dokonči, co si začal. Ale to je vše, co mi můžeš poradit? Lukine, já jsem... Už běž, naši přijdou za chvilku do sporu. Rychle do hradu, běžíš sem, hraní se svými strážníky a svými atenční! Zavřete bránu, škoda, že to není lidi stráfe. Já jim dám, ukážu jim, kde je tady radním. 20 let dělám radního v tomhle městě, ale tohle se mi ještě nestalo. Jako radní tohoto města a svoje zásluhy jistě nemusím zdůrazňovat, vás ženy vyzývám, abyste okamžitě zbalili svých pár švestek, šlechli zbroj, pustili zbraně, opustili hrad a nechali činitele vykonávat úřad. Vyzývám vás jménem žen, ale jménu svým, že jo, a své přednosti jistě nemusím zdůrazňovat, abyste nám všichni vlezli na záda. Země si nebudete dělat legraci. Za urážku úřední osoby se budete zodpovídat. A děvenky, myslím to s vámi po dobrém. Když odejdete hnedka, tak rada přihmouří oči nad vaším třeštivým chováním. Pak si uděláme hostínku, všechno jsem již objednal. Bude kuřátko, bude paštíčky. Dobrý bydlo, dobrý bydlo, to je jeho epopej. Třeba radní, strekem padni, jen se dobře napapej. Ty radní myslíš
spíše na své panděru, víš, kam si můžeš strčit ty své paštičky? No tak dobře, já s vámi po dobrém a vy takhle. No dobrá, otevřte bránu. Až naprší, šváku. Stráže, vezměte suchory a udeřte na bránu. Jediná řeč, které ty čánky budou rozumět. Nechte suchory na pokoji, hlavy máte na ramenu, ale Bůh ví, čemu je používáte. Tebe, Andreo, Patriko, pojďte dolů a zbraně vezměte s sebou. Stráže, zatkněte jí, to je ona. Má na svědomí celé spiknutí a hodně jí strče do pátku. Tam může přemýšlet nad tím, co udělala. Už jsem nad tím přemýšlela dost. Jestli se mě jenom dotnete, spláčete nad vejdělkem. Tlachy, seberte ji. Ostatní za ní půjdou jako ovce. To opovažte se sáhnout na Lizistrátu a já vezmu meč a zvalknu vám žbety. Také zavřít. Urazila mě a teď napadá stráž? Už to budi panděru, jestli jim ublížíš. Také zavřít. Nakopeme vás do zadku, jestli si něco začnete. Takhle v domácnosti nikdy nemluvila. To je ale pěkná, když se rozstřílí. Budu počítat do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Pokaz! Maminku mi na pas! A já se ale nebude! Stráže! Ústup! Ústup! Jsou přesilé! Zejména tyhle dvě ošklivé kamizny! Pro dnešek jste vyhráli, ale počkejte zítra! Rezí měl pravdu. Nejtěžší teprve přijde. Musíme vydržet. Vedli jste si znamení. Nebýt vás, nevím, jak by to s námi dopadlo. Překážela mi sukně. Jinak by všichni viděli boj, jak skopnul radního. Já radního? Klečel se na něm, sklečil zo a pořád se vykřikoval, že ti maminku nikdo dlouho nebude. To jsem nechtěl, bude si to pamatovat, to mě mrzí. Mrze ti to nemusím, ale pamatovat si to bude. Proč tak se o to koledoval? Já mu dám, že jsme ošklivé obizny. Jak to mluvíš o radním? Takový ťupas. Já jenom mluvím, ale ty obiješ. To je rozdíl. Co se stalo, stalo se, omluvím se mu. Musíme se ale připravit, každou chvíli tady budou naši. Zaklepou na bránu a my otevřeme. Konečně svléknu ze sebe tyhle zatracené šaty. Jestli si myslíš, že ti to s tím radním projde tak snadno, tak se mýlíš. Pomáhl si ženám, radního si málem přizabil. Já osobně žádnou pitomou bránu otvírat nebudu. Zbláznila ses, zblázil ses. Mně se tady líbí, pokud vím, tak to mi taky. Co ti schází? Nic mi tady nechybí, ale... Jaké pak ale? Hovíme si tady, jsme mezi svými, najíst nám dají, pouštaři k nám před spaním na klepu a ty jejich něžné ruce, když namačkej boule. Když chci, tak si některou z nich pásnu, ovšem ve vší počestnosti. Co budu mít z toho, když otevřu bránu? My musíme otevřít. Nemusíme a my ji neotevřeme. Jinak projdu otevřenou bránou, zavři se za mnou a půjdu. A nikde není napsáno, že se vrátím domů živ a zdrav. Zavání to kriminálem. Ať si, tohle je můj kraj. Tady jsem vyrůstal, tady jsem byl s klukama po stráních. Stejně si myslím, že bychom ji měli otevřít. Učiteli, přemýšlej trochu. To je sama poučka, samej citát. Zkus chvilinku nepřemýšlet jako voják. Juliane, Damiane! Pojďte mezi nás, oslavujeme naše první vítězství. Nemusíte hlídat, stráže jsou rozmístěny. Kdyby se cokoliv šustlo, zavolají nás. My jsme si povídali o vaření. Nějaký nový recept? My dvě známe receptu. My vás naučíme věci. Jsme na noci, to budete koukat. Kam jdeš, Cortejno? Představte si, právě jsem si vzpomněla na vlnu, kterou jsem koupila tuhle na trh. Takovou krásnou vlnu a já ji nechala pohozenou doma v kontě. Koutě, jen si odskočím a hned se vrátím, jen ji roztáhnu po posteli. Jen tady zůstaň, my dobře víme, co bys doma roztahovala po posteli. Bubičko, zlatá mužička se ti zachtělo být. Sežeru mý moly! Neboj se, koupím ti novou. Ale já chci tuhle, hned přijdu zpátky. Ne, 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 nikam nepůjdeš, běž spát, my s Barnaby si ustaneme před bránou, aby některou z vás nenapadlo odejít domů nic roztahovat. No tak to mám teda dost. Já jsem chtěl zase s nimi spát. Chceš, aby se rozutekli? Tohle špatně skončí. Utíkají. Už se to veze, kamaráde. Já mám hlad. Ivane, jde buď konečně sticha. Kdo má celou noc poslouchat ty tvoje žalmy? Jsme na to všichni. Stejně tak neotravuj. Hej, bolide, buď už konečně sticha. Celou noc nespí. A ještě poslouchat tebe.
Můžu za své touhy? Už jsme mohli dávno spát, tak nemáš, že všechno v posteli, kde byl Julian. Zamiánek otevřeli bránu. Proč jsme ji neotevřeli? Zaspali, nebo byli kolem ženský. Ledaže. Ledaže? Ledaže ji otevřít nechtěli, ale to není možný, to by nám neudělali. Miluji se tam, určitě se tam miluji, že já tam nešel sám. Sobci, ani drobečky na mne nezbudou. Co budeme dělat? Jak to, že nejste doma? Všude vás hledám a vy si tady sedíte u ohníčku. Základy státy se bortí. Slyšeli jste, jak se ženy zachovaly k mé osobě? Chtěl jsem jít do hradu vykonávat svůj úřad, ale málem mě zabili. Sloukli strážníky a nejeden ctihodný aténský občan je plný modřin. To se podívejme, radní, co by to do nich řekl, co máme podle tebe udělat. Následovat mě, obklíčit hrad a vyhnat ženy. Hned, když vyjdeme okamžitě, stihneme snídaní v 7.15. Pojďme! Záležitosti města si vyřiď radní sám. Do toho nás netahy. Máš strážníky. Takový neschopní veteráni. Vlast je v nebezpečí a vy jste vojáci. Vlast je v nebezpečí, protože se bláznivé ženské usadili tvé rezidenci. Takhle to není radní. Ve vojenském řádě nemáme ani zmínku o dobývání hradu, který obsadili naše manželky. Jestli je tu někdo v nebezpečí, tak je to hejba lidé. Koukněte, jaké má kruhy pod očima. Ale chlapci, přemýšlejte trošku, obsadíme hrák, to bude rychle a pak si uspořádáme hostinku na to vítězství. Srdce hostinu za klobou, jdu domů. Radní, to ti ale říkám, pozici máme mít poleny a jestli si do té doby nepřijdu na své, máte mě tam vidět. Můžeš to říct i v radě, za dobrou práci, dobrou odměnu, buďte zdraví. Počkej, půjdu s tebou, musím tě mu vadit něco k jídlu. Vy mi nepomůžete bránit vlast! Vidíš, radní, že se do toho nikomu nechce. Morálka je věc. Ovšem pokud ti mohu radit, ať rada svolá si, tam se rozhodne jak dá. Pojďte sem, někdo sem jde. Mirtilo, tvůj muž? Je to on. Podívejte se, jak jde. Není opilý. Za ruku drží synka. Nejraději bych jim běžela vstříc. Mirtilo, vidíš dobře, jak to mezi ženami vypadá. Nejraději by se rozutekli. Přísaha, nepřísaha. Nechci tě přemluvat, ale ukaž jim prosím tě, jak jednat s mužem. Spolehni se, že udělám vše, jak jsem slíbil. Schovejte se za bránu. To je uzoufání, nadlidské síly. A tady hlavně bolí, tuhle mě pichá a tam mě silí. Nevydržím do rána. Hej, kdo tam? Dostřelil mého luku. Nesiluj, paníčko, to jsem já, hejbalidec. Honem, ať si pryč, hejbalidec. Ty nevíš, že my ženy odháníme muže od zdí hradu? Jaký pak, já jsem mužky, podívej se na mne, jenom trosky ze mne zbyly. Zavolej mi ženu, z rodinných důvodů bych s ním chtěl pohovat. Mirtilo, pojď dolů, máš návštěvu. Mirtilo, pojď ke mně, volá tě tvůj muž Valič Polispermon Hejbalides. Strmácím se za tebou, aby si oznámil, že bez tebe nemohu žít. Víš mi opravdu rád, jak tvrdíš, uděláš to všechny, že nechceme. Slíbil bys mi, že nepůjdeš do války. Nej rozum, Mirtilo. Co pak si mohu něco takového slíbit? Netrapně. Dej tu ruku pryč. Ty zlá, proč posloucháš ty nehodné ženy? Trápíš mě, sebe soužíš. Je nám to zapotřebí? Není, pojď domů. Ráda přijdu, ale až vy, muští, se dohodnete a přijdete za námi. To už já dohodnu. Snad, utíkej napřed domů. Tak zvíme, co bydu, přijde za tebou. Polizíme se chvilku v trávě, na chvilinku. Ne, i když neříkám, že by mi to bylo nemilé. Ty mě miluješ, já tě miluji. Proč bychom se netěšili, když nám Zeus zdraví dá? Posaď se. Vlázno, že bude. Tady všem na očích. A třeba puknou závislí. Co je řecké, to je hezké. Dobrá, ale nebudem hejblide sedět na zemi. Přinesu přesílu. Výborně, hejbalide. Stačí trochu vzdychnout a ženské padají jako kroupy do náruče. Tak, tady je křesílku. Ale tvrdé. Nebudeme přece sedět na tvrdém. Přinesu deku. Na vzdeku, staží na tvrdém, pojď ke mně, já ti obejmu. Nadzvedni se. To je ono. Nenech mne déle čekat. Pořád to není ono. Polštářek, přinesu polštářek. Už je to měkké dost. K čemu ještě polštářek? Nepotřebuji polštářek. Já ano. Jen se smějte, ale za chvíli budou padat hradby. Věřím, že chceš moje pohodlí. Ale já jsem tvrdý voják. Odlož si, ruce se mi chvíjou, hlas se mi třese, po zádech mi pobíhá mráz. Proč na mne tak koukáš? Po zádech ti běhá mráz. To tak, nedopustím, abys nastydl. To je úplně jiný mráz, než si myslíš. Touha mi běhá po zádech a rozechvívá mě. Ať ti po zádech běhá cokoliv, raději si tě přikryju.
Fouká studený vítr, mohl bys nastydnout. Tak, ještě nožičky zabav. Kde je nějaký studený vítr? Vždyť je vedrok zamknutý. Už si k tobě sedám, hej, Bileda. Ale to ti povídám, až bude mezi vojáky řeč o míru, vy, že budeš na naší straně. Teď mě mezinárodní situace vůbec nezajímá. Probuch, já zapomněla. Nad se zapomněla. Nemůžeme spolu nic mít, pokud nemáme paže a skráně pod třeny pod jím nemastný. Bez nich lásky není, jak se praví v knihách. Měl jsem tě vždy za rozumnou ženu, ale tobě naše odloučení leze na mozek. K čemu masty? Necítíš vůně letní noci? Kde pak? Bez mastí do mě nic nebudu. Věřím, že je možné utít touhou. Napři se vonými mastmi, hej Balide. Vzpomínáš si, jak jsem mi předtím vždycky tak krásně zpíval? To byly krásné časy. Zaspívej mi, hej Balide. To když někde rozpoutáme, lítou seč, lítou seč, lítou seč, lítou seč. Konečně tě mám v náruči. Pověsíš meč na hřebí? To zvážíme potom, prodiskutujeme u jasné stanoviska. Myrtilo, to se nedělá, netvírám se, zpívám a nic z toho. Je pryč, Myrtilo, ty jsi mu dala. Nejraději bych utíkala za ním, chudák hej Balidas. Nenaříkej děvenku, za pár dnů si všechno vynahradíš. Ale jak mi to slušelo, když mi po zádech běhal mraz. Jak je ta láska krásná. Nezbývá, než abychom se rozloučili. Stala se chyba. Všimli jste si, že když se dívali na Myrtilu s Hejbalidem, záviděli Myrtile, že jí má v ruce muž. Dejte na má slova, do večera nebude v hradu ani noha. Včetně Myrtily, Fébe, Andrie. Udržíme! Neudržíš. Když na ženskou přijdou touhy, můžeš jí postavit skálu do cesty, nic jí nezastaví. Upřímně, Barnabas, když Hejbalides objímal Myrtilu, nezáviděla si. Že mě nemá v náruči, hej Valdes, tebe by to nadchlo? No tak jiný muž, kterého máš ráda. V té chvíli jsem měla jiné přání, než ležet hej Validovi náručí. Já to mohu říct. Stejné než ostatní ženy. Dříve jsem se smála s ostatními, ale potom jsem si vzpomněla na Lupina a byl mi všelijak. Ty nám také utečeš? Ne, ne, odejdu z hradu poslední. Ne, ne, poslední odejdeme, my dvě zbám nebys. Z toho dne, odejdeme všechny tři poslední. A já zahru za všemi bránu a klíč předám na pouštářku rodinu. Jakou ten bude mít ze mě radost? Neveselé truchlely jsou tyhle tigré. Takhle skončili hrdinové z filmu. Podívejte se, jak to všude vypadá. Tyhle ti vojáci mají zítra vyrazit na nepřítele. Dojde-li k boji, bude pro nás katastrofa. Hej, Balide z první linii. Ještě, že na tom Spartané prý nejsou nic léte. No ví, možná si s Jenskýma rázně poradíme. Zítra půjdeme. Do prdele půjdeme, já nikam nejdu. Takže tady máte se ani zvuk vzkaženy, na svým tady má dělat fotky. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Do zbraně, nepřítel na obzoru. Schovejte zbraně a ten přichází míru jménem svých spolupčanů. Chci s vámi hovořit o revoltě žen, která, jak jsme slyšeli, zasáhla stejnou měrou i vás. I když jsme nepřátelé, můžeme se dohodnout na společném postupu. V rukávu má plnou moc svých zbědovaných spoluobčanů. Co učiním pro jejich klid, to učiním. Rozumná věc, Spartiane. Běda mužům, kterým že neřeknou ne. Posledce, Spartiane, nalijeme si vína. Já jsem vám toho pilosu napřeli. Tukide, nemáme tolik času. Zajdi za radím, že přišel vyslanec Sparty. Ať rada i hned svolá sně. Tak či tak, měl dnes odpoledne být. Jestli chcete otevřít bránu, mám nic nemáte, klíč mám já. Už se na to nemohu dívat. Proč neřeknete ženské, nahlasili se ztrátě, o čem jste ještě před chvílí zároveň mluvili. No, no tak já to řeknu sama. Hry mi hambali ze ztrátu. Ale všichni chtěli domů a upřímně řečeno já taky jsi. Jsi dobrá holka, trochu poděs, ale tohle není pro nás obyčejné ženské, víš. Chtěla jsem prosvět sobě, ale i vám. Ještě nějaký ten čas vydržet? Snad máš pravdu, ale nevydržíme. Co když se může otáhnout zítra z města pryč a my s nima sakra poslední noc nebudeme?
Přísahali do smrti bychom si mohli takovouhle špatnost vyčítat. Přísahali jsme, ale co jsou platné přísahy? Nezlob se na nás, Lizitáto, nemůžeme jinak. Já se nezlobím. Proč stojí stranou, Andrio? Ty nespěcháš k Julianovi? Vůbec ke mně nespěchá. Jsme pěkné brindě. Pane Sarabe, klíč mám já! Ještě kroka s ním ho! Pusť je, Patriko. Nepustím, nikoho nepustím! Správně, na ženské musí mít přísnost. Otevři bránu. Juliane. Vraťte se k nám. Právě byl uzavřen mír se Spartou. Hurá! Můžem klidně spát!
Milí diváci, já bych vám hlavně chtěl tady ze všech vám samozřejmě poděkovat. A hlavně tady naší učitelce Mileně, protože bez ní by to tady nebylo. Takže děkujeme! Soustředění s tebou byl úplně úžasný, každý dramaťák a budeš nám chybět tak strašně moc. Děkuju hodně, budete takový strašný chybět a hlavně nezapomeňte, co jsme vlastně si tady dali dohromady, že nejde o to, aby jsme byli profi herci a profi zpěváci, ale aby jsme věděli, že jeden bez druhého nic nedokážeme. Že teprve dohromady to zvládneme. Každou těžkost v životě a divadlo je skvělý v tom, že tady se vždycky stanou věci, které jsme nečekali. Stejně jako v životě a s tím si musíme poradit stejně jako v životě. Díky vám. Ještě bych hodně, abych na školu moc poděkovala, že... že Milana u nás rozjela dramata. Díky moc. Běžáme finálovku. Dovolte, abych poděkovala naší kapele. Thank you.